Dobrý večer, dámy a pánové. 20. hodina 19. listopadu ve 20 hodin si vás dovolím co nejsrdečněji přivítat na další z online talk show, kterou pořádáme v rámci podnikatelské platformy Helas. V tuto chvíli, když se ještě přihlašujete, děkujeme, že jste přijali naše pozvání a ještě než začnu se dotazovat našeho dnešního hosta, tak se možná krátce zastavím u toho prvního slajdu, kterým jsou pravidla online talk show. Někteří z vás jste se stali už našimi pravidelnými hosty a pro ty z vás, kteří jste se dnes večer přihlásili úplně poprvé, tak mi dovolte pouze pár technických poznámek. Naše talk show je natáčená živě, poté bude také v nesestříhané podobě zveřejněna. Budeme tedy rádi, když si třeba talk show ještě se jednou k ní vrátíte nebo ji doporučíte svým přátelům, business partnerům nebo rodině. Můžete v průběhu našeho povídání, a budu za to velmi rád, zasílat své dotazy do chatu. Průběžně budu chat kontrolovat a věřím, že na všechny vaše dotazy se dostane. Pro ten nejkvalitnější poslech už máme zjištěno z našich minulých talk show, že bude nejlepší, když si prosím stišíte své mikrofony, v žádném případě zvuk, to by byla škoda. No a pro vaše soukromí také doporučujeme si vypnout kameru. V naší talk show prakticky vždycky platí, že kameru mají pouze ten, kdo tedy se dotazuje, a také náš host. Tento webinář realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams. Dostali jste pozvánku do svých e-mailů a tím, že se v tuto chvíli připojujete, ještě stále trošičku, ještě chviličku čekám na další hosty, tak jste se proklikli, neměli jste s tím vůbec žádný problém. Po skončení dnešní talk show vlastně vám dáme spojení na společnost Daqvas, která k vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Společnost Daqvas je licenční partner Microsoftu. Tak na dalším slajdu už vidíte téma toho dnešního večera. Je to téma sladké, čokoládové, téma čokoláda a ne příběh sladkého hříchu. A teď už opravdu za pár chvilek tady přivítám Petru Kovandovou, majitelku společnosti Kovandovy SRO, výrobce potravinářských výrobků se sítě pralinkových franchise Bonbon a také Muzeum marcipánů a čokolády v Táboře. Takže určitě se na to všichni co nejvíce těšíme. Já se podívám aktuálně na stav našich přihlášených a vidím, že kdo ještě se v průběhu našeho povídání přihlásí, tak samozřejmě nepřijde o naše otázky. Vidím, že nás tady zdravíte, děkuji, high five, tak to jsem rád. Takže všechno evidentně je slyšet, zvuk funguje a já už bych se tedy posunul k dnešní talk show. Dovolte mi pár slov k podnikatelské platformě Helas a také poděkování všem našim partnerům. Podnikatelská platforma Helas funguje od roku 1997 a má celorepublikový charakter a povídat by se o ní dalo opravdu hodně a těch zkušeností a zážitků máme mnoho, ale když to zhrnu, tak zkrátka sdružujeme lidi s aktivním přístupem k životu, sdružujeme vás všechny, kteří máte zájem potkávat nové značky, podnikatele, své kolegy, české patenty, nápady, know-how a nebo takové produkty, které se na českém, ale i světovém trhu staly fenoménem. Proto pořádáme i tyto talk show v rámci online, když se nemůžeme vidět naživo. Pokud mluvím o projektech, tak jsou to dobře známé projekty, ocenění českých podnikatelek, ocenění českých lídrů, ocenění českých exportérů a také dva klubové projekty, Cosmopolitan Executive Helas Ladies Club a také Helas New Encounters Club. A tady už na slajdu je s úsměvem Helena Kohoutová, kterou netřeba určitě představovat, zakladatelka podnikatelské platformy a žena, která samozřejmě neváhala a vlastně okamžitě jsme po zrušení toho, že se můžeme vidět face to face, tak vlastně se také vidíme face to face, ale onlineově, tak pořádáme už nějaký ten týden tato setkání, jde nám to, umíme to, vy jste s tím spokojeni, tak jsme velmi rádi. Helenu zdravíme, Helena nás určitě dneska ještě také
pozdraví. Tady vidím a také poděkoval bych měl všem našim partnerům. Nesmírně si toho vážíme i v dobách, jaká je tato, i v dobách těch budoucích. A bez vás všech bychom vlastně se nemohli vůbec takto setkávat. A další sympatická tvář, další žena a další úsměv, a to je už jméno, o kterém jsem hovořil, Petra Kovandová, majitelka společnosti Kovandovy SRO a také výrobku pralinkových franšíz Bombona Muzea Marcipánu a čokolády v Táboře. A já Petru vítám teď tady u sebe a u nás na online drátě. Petro, vítejte, dobrý večer. Tak dobrý večer všem. Děkuji za příležitost se zúčastnit online vydání. My jsme velmi rádi, že jste přijala naše pozvání a moje první otázka směřuje vlastně jako vždy na každého hosta, protože mě zajímá, kde jsme vás zrovna zastihli, kde se nacházíte a úplně ta nejbanálnější otázka na úvod, jak se vám daří, jak se máte. Vítám vás u nás v Muzeu čokolády a marcipánu. Za mnou sedí náš čokoladrou, takže je tady náš společník. A jenom se zeptám, technicky slyšíte mě dobře? Já vás slyším výborně a pokud by byl nějaký problém, tak nám někdo z našich hostů napíše do chatu a zatím se tak nestalo. Zatím jsme všichni velmi zvědaví na naše, na hlavně na vaše povídání, takže technická stránka výborná. To jsem ráda. Takže ještě jednou dobrý večer. Muzea čokolády a marcipánu v Táboře, naším protože jsem za mnou. A já děkuji, že jste chtěli, že jste to jednou společně s vámi povíš. A těším se, že jste otevřel naše brány našeho města. O čokoládě by se a bude se dnes hovořit opravdu hodně, ale pojďme na samotný začátek, pojďme trošičku do té minulosti, protože já o vás vím, že ty vaše začátky tak úplně s čokoládou spjaty nebyly a nejsou. Pokud vím a mám dobře zjištěno, tak původním povoláním jste, pokud se nemýlím, zdravotní sestra. Tak kdybychom se teď trochu vrátili do té minulosti, tak jaká byla cesta té zdravotní sestřičky k čokoládě? Co vás, jaký impuls v životě vás dovedl do těchto vod takto úspěšných, jako je dnes? Tak zkuste zavzpomínat. Ona to zase není taková velká minulost samozřejmě, ale možná už dneska o tom ani tak, už jste o tom někdy hovořila, ale už se k tomu třeba tak nevracíte. Nicméně teď by mě to opravdu zajímalo. Tak už to nějaká minulost je. Já jsem začala podnikat na 20 let. Já jsem tu sestřičku zdravotní dělala jenom 4 roky, hnedka po maturitě. A posléze jsem se vrhla do podnikatelských vod tím, že jsem provozovala dlouho samoobsluhu. A jednou jsem jako 21-letá holka řídila prodavačky, které jsem měla pod sebou a vlastně ten technický provoz celé sámošky. A posléze jsem přeběhla do velkého sféry, kde jsem podávala různé slovenské zdravou výživu a takový sortiment sladký. A tam už jsem začala se dívat po tématu čokoláda a marcipán, protože já jsem opravdu v té době hodně cestovala, hlavně po Evropě, po různých festivalech foodových a tam jsem hledala tu inspiraci. Vždycky jsem se dívala na to, co nám tady v tom našem trhu chybí a co bychom mohli eventuálně nejen velkoobchodně prodávat, ale posléze i vyrábět. A založila jsem si firmu Babeta vymazlené pečení, která funguje do dneška a dodává do obchodních sítí věci pro domácí putilky, pro ženy, které doma pečou a vaří. A posléze, asi tak já jen 7 let poté, se mi strašně líbilo, že bychom mohli mít jeden obchůdek s vlastně vyráběnou čokoládou, pralinkami. Jsem se sama nechala proškolit a vlastně jsem si udělala takový rychlokurs na výrobu pralinek. Zavřela jsem se v té naší výrobě, když lidé přestali vyrábět produkty Babety a sama jsem si tam vyráběla svoje pralinky. Některé jsou pořád ještě v nabídce, což takhle je vidět, že jsem měla dobrý tip už tenkrát. A otevřela jsem si jeden obchod v Táboře a fakt jsem si myslela, že to bude tak, že po večerech si tam budu vyrábět ty svoje pravníky a budu mít to štěstí, že budu vidět, jak odchází spokojení zákazníci tady z táborského obchodňáku. A ono se to tak rozjelo,
že vlastně jsme do roka ještě otevřeli obchod v Českém Krumlově, který máme do dneška, a posléze i v Praze, a pak už jsme začali i prodávat jako franchisový partnerství. Takže musím říct, že nejsem ta business holka, která by někde na začátku si naplánovala, co chce. Ale je to takový vlastně i do dneška pokus, omyl, ale s takovou vášní a s láskou, že prostě pořád vytváříme a budujeme tu naší firmu a zatím to doteďka šlo. Z toho vašeho povídání tedy chápu dobře, že na začátku toho podnikání tam vám neradil nějaký coach, nějakým tréninkem marketingovým jste neprošla, opravdu jste spolíhala třeba na sebe, na vlastní intuici nebo na své nejbližší? No, určitě. Jako nikdy jsem se nad tím, ani do dneška, já prostě nejsem takový vizionář, který by si jakoby naplánoval v tabulkách nějaké časové přímky s investicema a s tématem. Prostě mám v hlavě pár věcí, které bych ještě v životě chtěla dotáhnout a v podstatě si vyzkoušet, ale je to přesně o tom vyzkoušení. Já jsem prostě srdcář, který se tím svým podnikáním neskutečně baví. Je to krásný téma, předkládám Archipan. A vlastně ty pomaločku dílče plním ty svoje zkoušky a sny a já mám sakra velký štěstí, ne, že bych nikdy žádnou formu neprodělala, to taky ne, ale že mi to zatím teda vychází a nepřemýšlím o tom ani jako o biznise, to je můj svět, to je, já nemám pocit, když jdu do práce, že jdu do práce, já prostě jsem prací obklopená pořád. Mě tam zaujala věta, kterou jste před chvilkou řekla, že se to rozjelo, tak... Kdybych se zeptal, co vás na začátku v tom podnikání nebo pár let poté nejvíce překvapilo a pozitivně, tak jestli je to tedy toto, že se to tak rozjelo a bylo tam něco negativně, co vám třeba trošičku otevřelo oči, ale zase na druhou stranu jste se nevzdala. Tak já jsem takovou náturou velký optimista a beru i ty takové ty těžké situace v tom podnikání, takže člověk dostává lekci, školní lekci. A já si myslím, jestli většinou mám úplně velkou pokoru a asi mě to překvapilo, že mám v sobě asi sílu nadchnout šikovní lidi kolem sebe. A vlastně tím i mám možnost doplňovat i svoje určité nedostatky nebo si rozložit ty síly na té aktivních lidí, kteří mi vlastně v tom plnění toho mého snu a toho mého podnikání pomáhají se stejným nadšením, jako jsem já. Takže jsem ráda, jsem milé překvapená z toho, že tu vlastnost v sobě mám. Doufám, že mi to ještě dlouho vydrží. A samozřejmě teď je taková těžší doba, se který jsem vyvalená a říkám si ty bláho, jak tohle to pojmout, jak se z toho poučit. A samozřejmě poučení přicházejí, protože já jsem vždycky byla takový trošku lemplík na to, že jsem nechtěla svoji čokoládu prodávat online přes nějaké e-shopy. A teď vlastně zjišťuju a vlastně tím trávím i poslední čas, poslední dnu, kdy máme hodně provozů omezených, muzeum je zavřené, ve výrobě se taky jede tak na 50%, že jsem se naopak vrhla do toho, že stavíme najednou dva e-shopy a ten starý ještě nějak opečováváme a překvapuje mě, že lidé objednávají. To jsem hodně ráda, takže i tato těžká doba, velmi originální, je pro mě také velkou šatou. Tak to byla vlastně původně moje další otázka, jestli vám nevadí, když se dotkneme tématu covidu, jak vlastně byste hodnotila ze svého pohledu vůbec ten rok 2020 je jiný. Asi jsme si ho nikdy takhle nikdo nepředstavovali. Třeba před rokem jste možná něco plánovala, byla tam nějaká vize a přišlo jaro a vlastně už je to půl roku. Tak jestli se na to teďkon můžeme trošku u toho zastavit, jestli je to největší vaše výzva a krize ve vašem podnikání, nebo to tak ani nevnímáte a třeba teď jste sama řekla, že díky možná této situaci nejen vy, ale i mnozí podnikatelé opravdu objevili svět e-commerce. No tak musím říct, že ta jarní krize nebo ta jarní zastávka byla pro mě mnohem větším strašidlem než ta stávající. Asi se opravdu potvrzuje, že člověk se v těch situacích, když jsou hodně
nepředvídatelné, tak se fakt naučí i chodit a žít. Myslím si, že to je taková opravdu bubák i do času budoucí, protože se tahle ta situace bohužel může i znovu ještě opakovat. Teď nemyslím nemoc jako samotnou, ta tady asi je a každý zůstala minimálně aspoň takhle, ale i to, že prostě opravdu vám někdo ze dne na den nařídí, že prostě zavíráš a zítra neotevřeš. Ale jak říkám, prostě já jsem si udělala mnohem víc času na sebe, i takový možná větší ekonomický pořádek díky svým kolegyním, kteří samozřejmě vykonávají práci dál. Děláme takové běžné věci, že malujeme, uklízíme, tady u nás v muzeu děláme krásné nové podzemí, to je jako věc, kterou jsme dlouho chtěli udělat. A dlouho jsme si k tomu nedostali, protože jsme prostě neměli kdy, když máme otevřeno vlastně každý den, roce, mimo 1. ledna, tak není možnost to tady uzavřít. Takže teď vlastně tam jako opravdu doděláváme podzemí, bude moc hezky a doufám, že budou lidé z toho nadšení. A prostě asi se člověk vyvinuje sám sobě, najednou mám čas jít na procházku s pejskem a s holčičkou, najednou prostě mám čas jít k našim a s mamkou si povídat 4 hodiny místo půl hodiny. Takže určitě to svá pozitiva má, no ale je to nové, no, je to nové a tak doufám, že to rychle odejde. No. Je to nové a nedobrovolné, každému nám to bylo naservírováno, nikdo jsme si to nevybrali. A ještě poslední k tomu věc, v podstatě jak ta situace je teď u vás, obchody máte zavřené i muzeum, ke kterému se za chviličku dostaneme? Muzeum je zavřené a co se týče obchodů, tak řešíme každý obchod individuálně, protože jsou obchody, kde ti lidé kolem nás chodí třeba do supermarketu a my máme možnost jako potravináři mít otevřeno, tak tam otvíráme, ale jsou obchodní centra, kde jsme v lokalitách, kde prostě neprojde za den 5 lidí, takže tam bohužel musíme být zavření. Samozřejmě i řešíme takové věci jako skladové zásoby, máme nadělané Mikuláš, vánoční zboží, tematicky vánoční zboží, že regulujeme ty zásoby, aby nám nezbylo, aby jsme to nemuseli po Vánocích nějak likvidovat nebo prodávat ve slevách. Není to asi jako ani náš cíl mít nějaký slevé výjezdy. Takže člověk se najednou na to dívá hrozně, jakoby pak řešíme dílče, každý obchod zvlášť. Takový český Kromlov, kde máme obchůdek 18 let. A jsme tam opravdu na pěší zóně, kde nejde ani auta, když se přes od zámku, kde jsou, je to normálně narvaní turisty. Tak ho máme přes týden zavřený, protože se vůbec nevyplatí na velké turisty, tam prostě není ani. Dá se říct, že tohle období je vaší vlastně top season, high season, to nejdůležitější před Vánoce? Tak je to dvojí pohled. My máme ty nohy toho biznisu čokoládového rozložené. My vlastně v létě máme vrcholnou sezónu právě v tom našem muzeu a v těch jihočeských aktivitách podnikatelských. Naopak v Praze a v Brně a v Plzni a samozřejmě v celé síti těch franchisových partnerů, kteří jsou i na Slovensku, tak máme teď před sebou vrcholnou sezónu. Mnohdy tak vrcholnou, že nám zachraňuje ekonomiku těch provozů i lepí v podstatě ty díry v tom letním období. Takže teď v části toho našeho biznisu, pokud se to nějak rychle neuvolní a nějak nestabilizuje, což trošku jsem na tom pesimistická, tak jak opravdu regulujeme zásoby a snažíme se prostě, aby jsme sezónní zboží vyprodali a nečekáme, že bychom si zalepili nějaký polis toho letního období. Vy jste zmínila franšízy, tak je těžké v dnešní době najít kvalitní franšízanty? No, my jsme zrovna měli letos v takovém období létě, kdy jsme měli asi 4 zkoušky s franchisantama, tady 2 Češi, 2 Slováci, že měli zájem. Já pevně doufám, že ten zájem nepřestane a že se to třeba příští rok zase zastabilizuje, nebo naopak bude nějaký ekonomický výkvět, je to taky možná čtu o tom, a že se nám podaří, protože lidé přicházejí prakticky každý měsíc někdo ozve, že by chtěl franchízu u nás. Ta franchíza je strašně přátelská
My tam nemáme žádný velký vstupní poplatky, prakticky ty lidi si od začátku hrozně hýčkáme a pracujeme s nima fakt strašně malými dětmi, když to tak řeknu vaší úctě. Protože my jim vlastně doporučíme, jaké mají používat technologie, sortiment mají od nás jasně daný, vyrobený, naučíme je to prodávat, balit, skladovat, upečovávat i mluvit o produktu. Mám tady tým dvou lidí, kteří prostě v momentě, kdy přichází franchisán, tak tam za ním jezdí, já jsem samozřejmě sama taky, že jo. A vlastně jim pomáháme, aby se to rozjelo, aby to dělali co nejpoctivěji. Máme velké štěstí na to, že nám přichází spíše lidé, kteří chtějí přímo na ty provozy pracovat. Že to nejsou žádní investoři, kteří by si představili, že tam nalejí nějaký prachy a budou potom kontrolovat jenom čísla. Vlastně to jsou to lidi, kteří chtějí ten biznes každodenně řídit, dělat, makají na provozech. A za ně jsme moc rádi, že to je vždycky takový ta největší jistota, že ta práce a ten produkt a vůbec ten prodej bude provedený tak, jak si ho představujeme i my. To vlastně mluvíme o síti obchodů Bonbon. To je ta franšíza, kolik dneska je v této síti těch jednotkových bonbonů v České republice? Přesně, abych se přiznala, ale je nás něco kolem 20. Ano. Říká Petra Kovandová, která se výrobě čokolády věnuje 18 let, kdy sama prošla školením a začala si po večerech vyrábět pralinky pro svůj obchod v Táboře. Dnes její výrobní firma produkuje měsíčně cirka 3 tuny pralinek, tabulek a figurek z čokolády a marcipánu. Takže to je dnešním hostem a já vítám další naše hosty, kteří se připojují v průběhu toho našeho povídání. Probrali jsme začátky od zdravotní sestřičky pro velmi úspěšnou podnikatelku v oboru čokolád. Probrali jsme současný covid a také franšízy a teď bych to naše povídání konečně začali trošku o té čokoládě. Ve slavném filmu Forrest Gump Tom Hanks postavou Forresta Gumpa prohlásil, život je jako bonboniér a nikdy nevíš, který kousek si vybereš. Audrey Hepburn, slavná herečka z My Fair Lady, jsem našel, že prohlásila citátem, že čokoláda byl její nejlepší přítel, který nikdy nezradil. Co je, nebo čím je čokoláda pro Petru Kovandovou? Tak pro mě je to to biznesový médium, který se s ním můžu hrát, takže čokoláda samozřejmě já jí vím a čím dál tím víc se radši se znamu s čokoládou, která je vyrobená z kakaových bobů. My protože máme tu výrobu už relativně starou a relativně i velkou, tak si nemůžeme dovolit vyrábět úplně co v naší produkci z kakaových bobů, ale třeba konkrétně v muzeu máme asi 15 druhů čokolád, které jsou přímo vyrobeny z námi nakoupených bobů z Ekvádoru. A to je moc hezký. My tam bohužel nejezdíme nakupovat fyzicky, ale dopisujeme si s tou asociací těch farmářů, kteří kakaové boby pěstují. Posléze nám pošlou nějaké vzorky a my potom uděláme dvakrát za rok nějaký nákup. Potom ty boby zpracováváme, takže zase už nakupujeme nové technologie na zpracování takových bobů. A jako si s tím hrajeme, to je moc hezký, teda, když člověk vidí, že to přijde v těch pytlích a potom se to tady vlastně suší, mele, praží, konšuje, odslupkovává, to je vynec neskutečný. A tak prostě to je moc hezký proces, když už to člověk vidí, že to není jenom jakoby nakoupená čokoláda, do té velké výzby, která vyrábí 3 tuny měsíčně těch pralinek, ale i do téhle té malé výroby, když to tady vidíme, to vyrábí za oknem, tak to je super. Takže to já mám ráda, teď poslední dobou hodně často testuju tuhle tu čokoládu a vyjadřuju se k tomu, jak nám chutná. A jinak, jako jak říkám, čokoláda, marcipán, jsou nějaký moje děti, který prostě si s nima hrajou a díky můžou i fungovat a plnit svůj sen podnikatel. Říká Petra Kovandová, v průběhu našeho povídání zdravíme také Veronku do režie, která v průběhu toho našeho povídání s Petrou vysílá tady videa a obrázky a logicky se tady dostáváme k tomu, co je také velmi zajímavé ve vašem životopisu, že jste založila Muzeum čokolády v Táboře. Ptám se, jestli Tábor, máte k němu nějaké vazby nebo to byla náhoda?
Já jsem původem rodečka z Písku, ale potom jsem si jakoby trošku k táboru utekla a po takových těch různých životních peripetích, rozvodu a tak, tak jsem si prostě to, ten tábor vyhlídla, že tady budu žít. Žiju kousíček od muzea, takže to mám asi 3 minuty sem do práce, ale samozřejmě práce není jenom muzeum, já musím jít po zákaznících a setkávat se a být ve výrobě v Černovicích, kde máme velkou výrobu. Takže jako vyjíždím samozřejmě z tábora, ale tábor mám vůbec strašně ráda, je to krásné město. Ta historie je tady nádherná, i ty domy a prostě, a hlavně i ta stávající situace, když teď přeskočím ten letošní rok, který je takový, jaký je, ale prostě tábor žije. On žije nejen vedení města, který mě pořádá jako různý věci, pořád, furt, něco, ale tady je hrozně moc takových těch úsledníků, takových těch bohémů, kteří tady prostě dělají různý akce, koncerty, různý vystoupení, setkání lidí. Prostě pro děti se tady dělá hodně věcí, takže já mám tábor moc ráda a když jsem se rozhodovala, že tady to muzeum otevřu, jsem dělala pro něj, koupila i dům, a tak tenkrát jsem se radila s pár lidmi, kteří říkali, hele, udělej to v Českém Krumlově, nebo to udělej v Praze, to v táboře, protože tam bude jezdit, jako když to není žádná turistická, jakoby turistické místo. A letošní korona mě pěkně dala za pravdu v tom, že člověk opravdu musí být i v těchto věcech pokorný. A my jsme měli letos v létě velmi hezkou sezonu. A to proto, že my jsme postaveni pro český návštěvníky, pro české rodiny. My jsme postaveni pro turisty. A dneska jsem za to samozřejmě strašně ráda, protože vidíme, jak to teď bývá v Praze, kde stavili na turistech. S jakými jste se setkala ohlasy, když jste vyslala myšlenku do světa, že založíte muzeum čokolády? Byly to pozitivní ohlasy nebo ohlasy, které měly zdvižený prst a varovaly, nebo jste znovu dala na svoji intuici a šla jste si za svým? No jako všichni, hodně, většina lidí mě považovali za totálního magora, který si prostě vymyslel takovouhle věc. A ještě já jsem jako fakt do toho jdu, do těch cílů a do těch přání, tak strašně jako nohama na zemi, že já jsem jako nejsem, jako nebo nebyla jsem v té době určitě nějak jako za vodou, takže já jsem si tady vzala prostě hypotéku na obrovský barák za 9 milionů. Dneska si to jako řeknu, že prostě jsem se do toho pustila, abych měla vůbec to muzeum kde vybudovat. A pak jsem ho nějak vymyslela. Už teda s týmem lidí, kteří pro mě pracovali a mnohdy za peníze, takže třeba nebylo úplně to nadšení. A jezdila jsem po Evropě, navštívila jsem hodně muzeí čokolády, inspirovala jsem se, co bych chtěla, co bych nechtěla. A takže vlastně jsem si vytáhla to, co mi opravdu bylo blízké. A to naše muzeum sice hovoří o historii, máme ji tady v takovém velkém místnosti mapovanou, ale spíš tak jakoby populární, že máme Azteka a aztecký domeček a ukázaný prales, jak vypadá. Ale ty všechny věci, co tady jsou, nejsou žádný vážný téma. Já jsem to pak chtěla vybudovat rodině, takže tady máme plno exponátů, které jsou vyrobené z marcipánu a z čokolády. A jsou to témata dětská nebo situaci, jak vypadá náměstí v táboře. Tady máme krásně zpracovanou přímo podle stavebních map. Takže je to spíš takový muzeum věcí, které se z toho marcipánu a z čokolády dají vyrobit. Jak moc, Petro, váš obor ovlivňují třeba moderní trendy? Tak samozřejmě nám šlape na nejen muzeu, protože i muzea dál jakoby rostou. Zrovna jsem byla v jednom Německu loni, předloni vlastně, a bylo to taky pojmutý hezky, takže vznikají další muzea, to jednoznačně. A samozřejmě vzniká plno výrobců takových těch, co mají ten jeden obchůdeček nebo jednu kakaoferii a právě, že se dělají z těch kakaových bobů a starají se jenom o ten jeden obchůdek. Těch opravdu poslední dobou hodně vyrostlo
A někdy se říkám, že mají krásný, že mají ten jeden obchod, že nemají tolik starostí, ale tak to už máme každý daný, ale musíme hodně pracovat na nových trendech. Já třeba letos máme takovou novinku v našem sortimentu bombónovým, že děláme čokoládu, která je stříkaná barevnými kakaovými másly. Děláme to takovou fixírkou a vlastně se to stříká do forem, takže někdy se udělá ten barevný základ a posléze se zalévá to čokoládu, dělá se s pořádkou, se to standardně jakoby dotahuje ta pralinka. A já, když jsem třeba začínala před těma 17 lety, kdyby mi někdo řekl, že budu dělat barevné čokolády, řekla, že určitě ne, určitě. A dneska vlastně mě ten trend dohnal, ono to přichází z Ameriky, a lidé prostě chtějí takové ty duhové a pestré čokoládové bombony. Hezký je na tom to, že je každý opravdu jiný, takže protože ta práce, ta fixírka to tam upevní na těch stěnách, vždycky jinak, takže jsou to velmi originální věci. Podporuje tu ruční výrobu, protože tohle to vám nikdo nikdy, nebo možná asi, ale myslím si, že zatím se tomu tématu nevěnují žádný Orionky a Nestlé a velké firmy, takže v tomhle tom je to pro nás malovýrobce zase fajn. A je s tím prostě víc práce, je to úplně něco jiného, ale trend to chce, takže my neustále sledujeme trendy, děláme jak formovanou, to vám stejně i můžu ukázat, formovanou pralinku, to znamená, že se to lije do forem, mám tady do nás trošičku takový červený, nevím, jestli budete úplně vidět, takový červený lusček, to je zrovna chili pralinka a to je prostě lité do formy, takhle to opatrně opatrně odstává, to je lité do formy, takže to má nějaký pravidelný tvar, to se jako jinak neodlije. Ale potom jsou takové potahované pralinky a to jsou už různé tvary čtverečků a obdélníčků a to už zase se to různě tak dekoruje, vlastně se to polévá, ono se to oblévá to tu pralinku v té výrobě. Takže i těch výrob, jakoby stylů výrob je hodně a my jak máme hodně ten odbyt relativně, teda můžeme větší, ale máme ho velký proti 20 partnerů, tak my opravdu jedeme tu škálu těch výrob více, máme i víc prostoru, kde se vyrábí a každý to výrobní středisko se věnuje konkrétní nějaký výrobě, která potom se sejde v té krabičce plné čokolády a tam už jsou všechny ty výrobní procesy pod jednou šlupkou. To už je celé vaše krásné portfolio. Petro, vy mi čtete myšlenky s tím chili. Já jsem před 20 lety viděl film Čokoláda, jestli jste ho také viděl, je to film Lasse Hillström, natočil Johnny Depp, Julie Dench, takový film. A tam vlastně jsem poprvé poznal, že existuje čokoláda s chili. Do té doby mě to vůbec nenapadlo. A evidentně i ty chutě možná se třeba mění v průběhu. I to jsou takové trendy. Ale zajímala by mě jiná otázka. Jako laik si stále myslím, a možná mi to vyvrátíte, jestli stále Švýcaři jsou špičkou ve výrobě čokolád, nebo tomu tak třeba nikdy nebylo, a jenom je to v mých představách. A případně koho považujete za lídra? Teďkon myslím třeba v té ruční práci těch čokolád, ne té velké nadnárodní firmy, ale kde jste se třeba i mohla inspirovat, nebo kdo je váš, řekněme třeba i vzor? Tak, můj vzor jsou Češi, protože opravdu já různě, i když je to konkurence, jo, ale strašně se mi líbí ty malé firmy, které vznikaly loni v létě a skutečně začnou pracovat s tou čokoládou a začnou zpracovat ten kakaový bod. My proto, protože se mi to tak strašně líbí, tak jsme i u nás v muzeum právě začali určitý segment vyrábět z těch našich bobů a že ty malovýrobci jsou vlastně mi vzorem a jako určitě jsou Švýcaři skvělí, Belgičani jsou skvělí, Italové jsou perfektní, takže jako pardon, tam je sucho, nedá se říct, že by byl někdo špička, všichni to dělají poctivě. Klidně se napijte, úplně v pohodě, můžeme si dát krátký break, já se napiju taky na zdraví, není to čokoláda teda, bohužel, měl bych na ní chuť.
Povídáme si s Petrou Kovandovou o čokoládě, blíží se Vánoce. Čokoládu já osobně vnímám také hodně o emocích. Myslíte si, že v té dnešní době, kdy se na nás valí spoustu negativních informací, nám může čokoláda nějak zpříjemnit život nejenom fyzicky, ale hlavně také psychicky, protože říká se, že čokoláda je léčivá. Casanova říkal, že čokoláda bylo afrodiziakum. Bylo mnoho řečeno o čokoládě, tak jaký máte na to názor vy? No tak určitě. Čokoláda dělá radost. Čokoláda je samozřejmě požitek a je hezké i to snoubení, že to je afrodiziakum. Určitě jako čokoláda dneska patří i do slané kuchyně. Pracuje se v kosmetice, když to uplatnění určitě je velké. A my třeba máme možnost i u nás, já nevím, jestli to úplně ta kamera uvidí, ale do čokolády kreslit, že umíme třeba přenést nějaký motiv nějakého hradu, města, loga, firmy, kdy vlastně díky čokoládě bílé a mléčné dokážeme prostě udělat nějaký reliéf nebo nějaký vytvořit nějaký dárek, který se potom dá zase věnovat dál zákazníkům a klientům. Jak je to se školením, nebo takhle, člověk, který je to čokolateriér, můžu to tak nazvat, kdo vyrábí pralinky? Jo, člověk vyrábí pralinky a pracuje s takovým boby, je čokolatér. A v současné době mám pocit, že takovým trendem a úplně jakože hype je třeba barista. To prostě je úplně ve společnosti. Před pár lety to nikdo neznal a teď, když někde řeknete jsem barista, tak jste king, jako vypadá to strašně sexy. Tak jak to je s čokolateliérem a vy vyškolujete vy sami, nebo jak jsme na tom, Češi mají lidi do toho chuť, a nebo jak byste tohleto zhodnotila? Má to tu nějakou tradici, nebo je tu škola? Škola tady zatím není, ale je pravda, že nás školy dost často navštěvují a chtějí se podívat i k nám do výroby. Protože cukrářské řemeslo jako takové o čokoládě hodně pracuje s ním nebo pojednává i o marcipánu. Takže školy jako takové jsou u nás dost často jak ve výrobě, tak v muzeu navštěvníky. Zatím tady přímo nějaký učební obor nebo škola, která by byla pro zpracování čokolády jako čokoládě není. Přesně říkáte, že pár lidí nikdo nevěděl o baristovi, dneska už to téma, které jako je dost časté. Je pravda, že já si ani moc nepřeju, aby to vznikalo. Spíš by jsem si přála, aby lidé si dělali radost a jezdili k nám na kurzy a vzdělávali s tím u nás, protože ty kurzy vypisujeme. A je to zážitek. A pokud to někoho chytne, jako to chytlo před mnoha lety mě, tak stejně je to takový každodenní se vzdělávání. A vlastně ten základ je stejný. Potom už musíte mít chuť pracovat a vymýšlet si a zkoušet. My tady vidíme vlastně i vaše webové stránky a teďkon, ano, tak zase tady dneska asi všichni nějak myslíme na sebe, protože jsem přesně do režie chtěl říct, jestli by mi Verunka mohla promítnout kytici z pralinek a ona tam je. To mi přijde jako naprosto krásný dárek. Tak jakou toto má tradici, kromě té klasické květiny, kterou můžu někomu obdarovat, tak opravdu čokoládová. Na jednu zvlášť bych upozornil, a to je kytice z pralinek, tento květinový box modro-červeno-bílý. Není to náhoda, že tam je ta trikolora, ta červeno-modro-bílá, tak je to naprosto luxusní, nádherná věc. Jak byste vlastně ohodnotila toto, nebo jak byste doporučila, nebo co byste řekla k tomuto, této krásné kytice z pralinek? Co bylo vaší inspirací? Tak tohle to byla kytice, kterou jsem vyrobila pro Helenku Kohoutovou. Ano. Bylo to takové jako zadání a myslím, že ho z hostu vyrádí. Takže konkrétně tam byla kytice pro Helas a pro klienty Helasu, ale kytice z pralinek jsou relativně naší novou aktivitou, asi 2 roky starou a je to z toho důvodu, že já samozřejmě mám strašně ráda kytky. Vždycky říká, že kdybych nedělala do jídla, takže bych určitě dělala do kytek. A přišlo mi to takové fajn spojení s designem, vlastně dárku, protože ty kytice jsou nejen hezkým dárkem a vkusnou dekorací, která zůstává, ale samozřejmě jsou tam napíchané asi 300 gramů pralinek, takže když si ten zákazník potom sníží,
tak vlastně mu zůstává ještě hezký, jako hezká vzpomínka, zůstává to dál dekorací. Já vám s dovolením ukážu. Já tady mám teď vánoční, která je úplně čerstvá a příští týden budeme dávat na náš e-shop, takže i na Vánoce už jsme připraveni a už jsme vytvářeli kytice právě na vánoční. Ta prohela se krásná, navíc v národních barvách a co víc než česká ruční práce českých pralinek a ještě v českých barvách. To je naprosto unikátní, ale aby jsme neutekli a nezůstali jenom v Táboře, tak se přesuneme zase do mé oblíbené Třeboně, kde velmi rád jezdím, protože se tam neocitneme jenom tak náhodou, ale tam je další váš projekt. Vám ty projekty nestačí a vy se musíte stále a stále rozrůstat a máte nové myšlenky, tak co najdeme v Třeboni z vaší iniciativy? Tak, Třeboni na náměstí, tak trošku díky i spolupráci a setkání s bývalou paní starostkou, která se svými dětmi často jezdila k nám do muzea, do Tábora, tak vlastně jsme byli osloveni, takže jsme tam takový něco malinkýho taky nemohli jakoby udělat. A my jsme se toho chopili a otevřeli jsme tam takovou mini galerii, mini muzeum, kde máme zpracované v marcipánu příběhy nesoucí se historicky ke vzniku Třeboně a v životě tam. Takže to mi dělá taky, to je tak jako hezoučký, je to opravdu malinký oproti našemu muzeu, ale lidé tam chodí, my jsme na tu rukodělnost a na tu expozici dívat. No a máme tam k tomu otevřenou i pro dětská herničku, kde prostě ty děti můžete si dát dopředu kávu, dort, jít se podívat přes náměstí a my se tam o ty děti staráme, oni se tam modelují marcipánu a dělají si svoje kreativní dílka. Takže on nám taky dělá radost. Je to taková novodobější mini aktivita, ale to mě to sama o sobě je fajn. A letos zase v tom létě se nám potvrdilo, že opravdu jsme rádi, že stojíme v českých zákaznících, protože ona tam byla bezvadná tím, jak tolik jsme cestovali a zůstávali v Česku. Viděli jsme na minulém slajdu také budík, takový budíček, ale to mluvíme o kavárně, k výborné čokoládě patří káva, alespoň to spojení mě velmi baví. Tak ještě pojďme k projektu Kafe Budík. No, Kafe Budík je takový nadšení, že jsem, kdy jsem ještě s mým spolučníkem se dá nějak dala do řeči a řekli jsme si, že bonbon jako takový je pro města, pro obchodní centra. Muzeum je muzeum, to je jasný, ale co venkov. A jsme si zkusili v těch Černovicích, kde já mám tu největší výrobu, tak si tam otevřít kavárničku, protože to jsou malinký městečko, to je na Pelhřimovsku, je tam asi 3000 obyvatel a otevřili jsme tam kavárničku. Prostě ale jako je to, jak má být. Kvalitní káva, proškolený personál, naše vlastní výroba, zákusky. Máme my opravdu taky naše pravinky samozřejmě. A aby jsme byli něčím jiný, aby jsme měli jako jednodušší paket, tak jsme si tam na stěny nandali starou sbírku budík. Tenkrát jich bylo asi 600. My jsme si ji koupili, jako takový startovací palíček. A plno těch fochů tam bylo prázdných s tím, že se časem se dokoupí, nebo uděláme soutěž a ti lidé donesou budík starý a dáme jim tam jméno a takový. My máme dneska těch budíků na této provozovní 14. Je to úplně plný. Většinou jsou i dvakrát za sebou. A budíky jako Kafe Budík už máme dneska ještě jeden kávě a máme už i franšízu v Jihlavě, takže Budík je takový novodobý podnikatelský dítě a pořád to tak koketuje s tou čokoládou, protože na všech provozech samozřejmě máme naši produkci, už se ty provozovny jmenují bonbon, budík, třeba marcipán na muzeum. Vy jste tady zmínila, tedy první franšíza je v Jihlavě, co se týče budíku.
už jsem si říkal, že opravdu taková patriotka jižních Čech, že na ně nedáte dopustit, ale evidentně tedy plány s Budíkem jsou i celorepublikové, nebo vůbec Bonbon. A co muzeum? Jako do Třetice, vydáte se ještě do nějakých vod, což je moje takový most k další otázce. My jsme tady probrali vaši historii, přítomnost covidovou, přítomnost aktuálně, na čem pracujete a Vánoce, ale pojďme trošku do budoucnosti. Tak jaké jsou ty plány bez ohledu na tu dobu, která nás teď všechny trošku usadila? Plány jsou. Já plánuju ještě takovou věcičku, která je taky zážitkem, taky se hodně týká o čokoládě, do čokolády, ale v tomto případě to neprozradím, protože je to opravdu velmi originální věc, která mě trošku inspiruje ve světě, ale v České republice a blízkých zemích to tak, jak to chceme udělat, mi ještě nikdo nikdy neudělal a neudeřil. Bude to zážitek a z čokoládu to je. No, zkusil jsem to. Ale my jsme se toho tady dotkli, když jsme mluvili o těch čokolateliérech a vůbec obecně, když jsme se bavili o těch trendech, tak konkurence nespí. Nikdy. Ani ve vašem oboru. Tak jak ta konkurence je velká a jak moc tedy musíte držet krok, aby vám neutekla? No, to je to, o čem jsem mluvila. Jo. Já si to je obdivuju a pokukuju po nich. Někdy závidím, že to mají v takovém malém a lépe dozorovaném procesu, ale konkurence tady pro nás je hlavně formou těch malých nadšených zpracovatelů kakaový bobu. Tak jsme jeden obchůdek, dva obchůdky, a klidí si to pěkně pomalu, to je naše konkurence. Musím říct, že my jsme nějak jakoby se dostali do nějaké velikosti, která pro nás je ještě akceptovatelná, říditelná. Já můžu samozřejmě vyrábět víc a budu ráda, když se bude celá ta síť Bonbon nebo i Kafe Budík posouvat dál a bude nás víc, ale není to úplně mojím cílem. Já jsem pokorná za to, jak to je, a když to zůstane takhle a bude všechno nám prostě přát, tak budu ráda dál udržovat ty svoje dětičky, které jsem si takhle natáhla do svého života. A konkurence je zdravá, bude. Já jsem s ní tady. Říká se, že ano, konkurence nikdy nespí, ale zároveň je zdravá, protože vás může ještě poňouknout ještě k větším a novým impulzům a nápadům. Říká Petra Kovandová, se kterou jsme se vlastně na začátku, než se naši hosté připojili, že si budeme tradičně povídat kolem 60 minut. Petro, aktuálně si povídáme 50 minut. Utíká nám to neuvěřitelně. Já jsem vám říkal, že bude o čem hovořit, ale dnes je to opravdu poprvé. Možná ještě to bylo s Bevitem, když jsem tady měl pana Čechotu a mluvili jsme o vonných olejích, že neuvěřitelné, že neumí ještě tento prostředek přenášet vůně a chutě, protože jestli si někdo z našich hostů dneska k tomu povídání nedal čokoládu, já také ne, tak teď mě opravdu mám na ní velikou chuť. A schválně jsem si nechal sérii takových pár otázek na závěr, aby jsme to naše povídání odlehčili a aby to bylo všechno tak jako příjemně naladěné. Tak já jsem se vás logicky ještě nezeptal, jakou vlastně máte ráda čokoládu a čeho se my jako spotřebitelé máme vyvarovat, aby jsme nekoupili nedobrou čokoládu. Tak, já mám ráda tmavou čokoládu. Já mám ráda čokoládu, když vím původ kakaových bobů. A zajímá mě i čokoláda slazená nestandardním cukrem. Dneska už jsem tak rozmazaná, že ani kinový cukr mi moc nevoní. Ale mám ráda čokoládu, která je zpracovávaná nebo smíchávána s různými druhy kokosovým cukrem, s cukrem z kinové čtyři, které jako by se zpracovává po vytečení, po zpracování, panela se jmenuje. Takže tohle to jsou takový téma, který mě baví, který je to pro mě požitek, nejen vidět, jak se to vyrábí, ale i si potom sama jako vyzkoušet, jak to potom posléze chutná. Takže já jsem v tomhle tom trošičku jako asi nestandardní běžný spotřebitel, ale těm běžným spotřebitelům, ať už jdou do našich obchůdků Bonbon, anebo jdou do obchodňáku, je důležité se dívat na složení
Někdy se stane, že fakt se úplně divím, že to ty máme tím dětem kupují, obzvlášť diskonte, ono se to jmenuje pochoutka. Vezmete do ruky, ten mozek vám generuje to, že je to čokoláda, protože to jako čokoláda vypadá. Stojí to pár peněz. První pozice v tom složení, kde v tom složení se to uskutečňuje tak, že čeho je v té čokoládě nejvíce, tak je to se stupně na prvním místě, čeho je nejvíce, a potom to pesa. Klasické, v dobré čokoládě nemůže být nikdy rostlinný tůl. A konkrétně tyhle ty produkty, co jsou v těch akcích, a ty máme to tam z těch palet berou a kupují to, tak první mají většinou rostlinný tuk. Jo. Takže to je šit, prostě pro ty děti to vůbec není zdravé, aby to životě děti ani dospělému člověku nedala. Takže první otočit, prostě podívat se na to složení, přečíst si, co je na první pozici a určitě tam nesmí být jiný tuk než kakaové máslo. Vždycky přemýšlím, jakou otázku bych dal a překvapil našeho hosta, kterou mu třeba ještě málo kdo z novinářů položil. Tak já to zkusím, jestli se vás ještě někdo zeptal někdy, jestli jste třeba i tuto dobu covidí nechtěla využít k napsání knihy o čokoládě. Ne, to ne. Nemáte spisovatelské ambice? To já bych musela sedět na zadečku a nehýbat se a o něčem jako soustředěně přemýšlet. To není teda můj život a není to moje natura. Já fakt jsem pořád v pohybu. Každý den vytvářím něco kolem toho svého biznisu, ale jako sedět a číst si i ekonomické tabulky naší firmy, to vždycky musím s někým, aby mě to bavilo a sama si k tomu nesednu. Takže to ne, na to já jsem moc vůjtám. Tak jak hodně akční Petra Kovandová a co všechno dokázala, se podíváme teď a poprosím režii o ukázku videa, aby nám Petra dokázala, že není pro ní psaní a sedět na jedné židli, ale makat. Tak se pojďme podívat. Čokolády a marcipánu. Hned u vchodu vás přivítá milá a ochotná obsluha. Na pásvě čokolády, krásná vůně a neuvěřitelné modely z marcipánu. Já se jmenuji Tereza. Já se jmenuji Hanka. A my vám něco z té krásy ukážeme. Marcipánovou dílničku, kde si děti můžou vyrobit něco z marcipánu, ale také samozřejmě z čokolády. A klidně sem přivítám, pozvu i dospělých, protože není nic krásnějšího, než se vrátit do dětských let. Thank you.
či sladkou tečkou z naší kavárničce. Dobrou chuť! Dobrou chuť, ano, tak jsme viděli. A Petro, asi nejlepší taková pozitivní reakce na naše povídání je, že naši hosté mi píšou, že doslova, budu parafrázovat, se jim zbíhají sliny, protože samozřejmě jsme dostali všichni chutěm minimálně na kávu, ale na nějakou dobrou, vynikající čokoládu. Ale třeba je tady názor, že některé kousky jsou tak krásné, že je škoda sníst. To je pravda. To mě ještě vlastně děkuju, Darině. To je skvělá otázka, námět na otázku. Když já to mám obecně, když je vidím nádherný dort, na kterým někdo pracoval několik hodin, pak se to prostě rozkrájí na 20 kousků a sní se to během 5 minut. Tak když si půjdu k vám koupit ty úžasné pralinky anebo ty výrobky, tak není to škoda zkonzumovat? No koupit ano, ale škoda zkonzumovat, jestli si to nemám nechat jenom tak prostě na to koukat. Ne, to ne, tak tím, že se čokoláda taky stárne, obsahuje to tuky, které prostě taky stárnou a vždycky ta čokoláda, je vždycky, čím je ta pravinka čerstvější, tak tím je to lepší. Takže a pro ten biznis je potřeba každý den 200 gramů našich pralinek. Petro, další dotaz je, co děláte s exponáty z muzea? Jak často se obměňují? Já jsem tam viděl čokoládového Jagra, možná v životní velikosti, nevím, ale spoustu nádherných obrázků tam bylo na tom videu, anebo to najdeme na webových stránkách. Tak jak je to s těmadle atypama, nebo s těmadle opravdu, nebo to, co je za vámi, ten fešák, tak protože teda čokoláda stárne, tak je to jako jenom výstavní kousek, nebo jak, co pak s těma exponátama je? Ale já zaplať pán, musím říct, že nevím, protože my jsme, jsme jako takový, bych řekla, docela kuriózní, že my jsme ty exponáty vyrobili a asi dva kousky nám snědl mouk, že to úplně jako rozebral, ale všechny ostatní maximálně ztrácí barvu, že musíme jakoby dodekorovávat, aby byly fresh, ale pořád jsou s námi. Máme muzeum otevřené 7. rokem a samozřejmě takhle, ty exponáty, co se týče marcipánu a čokolády, se skutečně z marcipánu a čokolády, ale nebyla bych dobrý hospodář, aby jsem na to používala nějakou špičkovou čokoládu, protože ta čokoláda a se hnedka posléze musí zaspejovat, aby se tam právě ty mouky nedostaly. A v podstatě se znehodnotí. Ale je to poctivý, protože to skutečně z těch filamen uděláno je. A my, mimo to, že tady ty dva kousky jsme o ně nějak přišli, tak zatím je všechny máme. A nevypadá to, že by se nám měli nějak rozložit, nebo že bychom jako je měli za 10 let znovu prostě celý udělat, nebo vymýšlet nějaké nové. My vymýšlíme to jako jednoznačně, ale to ne z toho důvodu, že bychom o ně přicházeli, ale pořád doplňujeme a vymýšlíme nový prostory, kde bychom ještě mohli něco ukázat, něco dát. A samozřejmě tahneme takové ty témata těch aktuálních pohádek a ty aktuálního dní. A takže s tím jakoby obnovujeme, jo. Ale aby jsme to dělali z toho důvodu, že tam se to rozpadlo, zestárlo, my jsme to museli vyhodit, zatím ten důvod není, zatím to teda drží pěkně. Ale já nevím, jak dlouho to bude. A vyrábíte opravdu na zakázku opravdu nějaký netypické přání, nebo opravdu, kdyby za vámi přišel klient, že chce, neumím si to představit, ale třeba podobiznu, jako má Jager prostě, teď nemyslím Jagra, ale sám sebe, nebo manželku, já nevím. Tak setkal jste se s nějakým takovýmhle přáním? Dostáváte e-maily? Nedávno jsem mluvila s člověkem, který je sochař, a on mi říká, hele Peťo, kdyby si náhodou někdy chtěla přes sebe zobchodovat pro někoho čokoládovou sochu, jako bystu nebo předtím svou postavu, říká, já bych na to měl rovnou chuť to jakoby zkusit. Ale tak to byl sochař, jo. Ten prostě se věnuje jiným tématu, ale dívá se po čokoládě a jako by mi to nabít, aby to pro něj zobchodovala, asi nebo něco takového. Ale to samozřejmě není moje aktivita, to je jenom takový, že mě to samotnou taky hodně zajímalo, jak by to dopadlo, ale
My se hodně věnujeme firemní klientele. V tomto čase ještě o tom. Opravdu se snažíme, máme nějaký základní katalog, který rozesíláme, když nás klient osloví, že by měl nějaký vánoční, zrovna v tom čase dáreček zájem, tak pošleme základní katalog. Zákazník se na to podívá, ale samozřejmě jsou zákazníci, kteří si vysloveně nadiktují, co by chtěli třeba, aby jejich krabička s logem obsahovala, jaké chutě. Takže to musíme vždycky akceptovat a děláme hodně často právě ty čokolády, o které jsem ukazovala, že mají na sobě ten relief. To může být poslání, může tam svatební jsme dělali takové, že tam bylo nevěsta se ženíchem jako sebou. Takže opravdu se toho dá udělat hrozně z čokolády hodně a je potřeba, když už je klient jde za náma a chce něco neobvyklého a je ochotný za to dát vyšší částku, tak opravdu to vytěžit a udělat to originální. I pro nás je to důležité, protože to nese i naše jméno a běžnou čokoládu, doufám kvalitní, si koupí v obchodě. Ale já prostě vždycky preferuju, aby nebyl něčím jiný, ať už je to dekorace, systém, složení do té krabičky, obrendování a samozřejmě ty naše pravníky sami osobně jsou originálem. Tak v průběhu vašeho povídání Verunka nám teď tady vysílá obrázky a to už je teda opravdu na pováženou, protože byli, Verunko, když si jedeš, ano, tak to mě teda opravdu tyto čokolády, myslím, že se všichni asi shodneme takhle na dálku, že se nám ty sliny opravdu zbíhají a no kolik je, 21, no tak k večeři asi nic moc, ale ono, výživový poradci říkají hořká čokoláda naprosto v pořádku, že? Mm-hmm. Petro, namotivujte, řekněte nám, že to je v pořádku. Je čokoládu si dát i před spaním. Je to v pořádku. Když si musíme dělat radost. Jménem podnikatelské platformy Helas bych vám chtěl nesmírně poděkovat za to, že jste si udělala čas, že jsme dneska opravdu probrali čokoládu, troufám si říct, od A do Z. Asi je jasné, že se všichni těšíme, až se uvidíme, až přijedeme k vám, až se podíváme do toho úžasného muzea, ať už Táboře, nebo v Třeboni. Zatím je to takhle na dálku. Minimálně, co můžeme udělat, je si objednat a koupit nějaké vaše skvělé produkty a trošičku na chviličku zase zapomenout na ty starosti a užít si pár chvil s fantastickou čokoládu. Obdivujeme vás, vaši vytrvalost, vaši píly. Přeju vám, ať máte mnoho, mnoho plánů, které vám vyjdou. Přežijte tu dnešní dobu, ale vy to dáte, jak jsem vás dneska poslouchal. A jménem všech vám moc děkujeme. Přejeme vám krásné nadcházející Vánoce, ale přeju vám hodně práce. Já jsem zjistil, že to je dneska krásný říkat a lidi jsou za to rádi, když je kromě hodně zdraví, samozřejmě dávám ho na první místo, ale říkám taky hodně práce, takže ať se daří, Petro. Já moc děkuji Helasu i vám osobně, že mi dali možnost této prezentace. Moc děkuji lidem, kteří se připojili. A máte pravdu, já nám taky všechno moc práce, protože asi tahle ta doba nám dala takovou ukázku, kdybychom si měli opravdu vážit toho, že člověk může dělat práci, která ho nejen živí, ale i hodně baví a naplňuje nám duši. Tak všem hodně klidu a to všechno zvládneme. Říká Petra Kovandová, majitelka, jednatelka společnosti Kovandovy SRO, obchodní sítě Bonbon, spolumajitelka čokolaterii Café Budík a zakladatelka jedinečného muzea čokolády Marcipánu v Táboře a galerie Marcipánu v Třeboni. A Petro, můžeme klidně pozvat i naše posluchače na další naše povídání. Mimochodem, ještě se tady dostávám k dotazům. Paní Mirka, byli jsme u vás v muzeu v létě s noučaty a je to nádhera, děkujeme. Darina, dneska se mi bude čokoládově zdát, děkujeme. Takže jsme moc rádi, že to povídání splnilo svůj účel a já vás rovnou zvu na 24.11. I vás, Petro, i vás všechny ostatní na online webinář Situace českého exportu v covidové době a jeho zvýšená podpora ze strany státu. Hovořit bude Radomil Doležal, generální ředitel vládní agentury CzechTrade. A počkáme si na další slide. No a od čokolády, jak jste na tom s vínem, Petro? Jo, to taky, ale poslední dobou červené. Vyčerpávající odpověď, která mi stačí. Vláďa Osička dneska byl taky tady s náma na povídání nebo na poslouchání, spolumajitel rodinného vinařství Malaník Osička, tak Vláďo, já tě zdravím a takhle nějak to bude probíhat. Ano, každé víno se podobá svému tvůrci, takže od čokolády se dostaneme k vínečku 26.11.2020 ve 20 hodin. Přátelé, mějte se všichni moc, moc dobře. Hodně zdraví, děkujeme, no a přijďte zase za náma.
brzo naslyšenou, naviděnou. Ať se daří všem. Naschle. Naschle, no.